Işte hayırlı. Tak, teď se budeš blejskat jak psí. Obědě. Tak, krasavci vymydlený. No, tohle teda, ježiš, no jo, vlastně, já pospíchám. No. A tak dneska nepojedu tak rychle. Vím, že se neschořily podrážky, až budu brzdit. Fuj, tajmer, co je teda? Ježíš Maria. Dobrý den. Mašnosto, dobrý den. Dobrý den. My jsme se neviděli pěkně dlouho, co? No, je tomu přesně rok a tehdy jste mi báječně poradil. Takže jste spokojený. Ale no tak spokojený, znáte mě. U mě musí všechno po roce ven do světa. No jo, tak to má být auto a ženská hned na jaře v baráku, že? No je řeč, ale co pak to tady máte letos za modely? Tohle to jezdí jako, nebo co? To je novinka, to jsou alternativní pohony, všechno. Ale já mám radši něco konzervativního, jako vždycky. Ale přece nechcete to, takovou tu nesmyslnost, ať vám to rezne a smrdí to toho smraďocha trapnýho. To ne? No, si vemte, jako ropy je čím dál tím míň, ne? To jo? No, skleníkových plynů je čím dál tím víc, ne? No, jasně. Jasně. To nekonečně nemůžeme chovat jako nějaký neekologický hovada, ne? No to ne, teda hovada to ne. Jistě, hovada to už vůbec ne, že? Ono totiž hlavně, jak nám v tom Kyotu, jak nám přiškrtili ty normy, no tak mě sebrali licenci na ty normální auta. Neříkej. Teď musím prodávat tohleto, ale je to dobrý, hele. To je. Jako ceny jsou třetinový proti tam těm nesmyslům, usmrděným, uprděným. A co tohle, to malý? Třeba tohleto je výborný, jo? Tohleto, to je šlapací. Šlapací, jo. No, no. A myslíte, že já jako ředitel? Ale vy myslíte, že já jako ředitel nadnárodní společnosti budu jezdit ve šlapacím autě? No, že šlapat nechcete. Ne, to... Ne. Tak zkuste tohle, to je... Aha. To je na vodík, ne? Ne, na vodík, to je solární. Solární? No, to zasvítí sluníčko a už jedete takovou kládu, že... No. Nesmí teda zajít, jo? V momentě, kdy zajde slunce, tak to ani neškytne, hele. To věřím. No. Já si s dovolením tady... Tak, dobrý, je to lepší. No. Ježíš Maria. Vás to nějak bere? Jo, dneska jo. Já jsem moc tankoval. Nebo tohle? Co tahle plachetnice? Ne, to je, samozřejmě je to plachetnice, ale je to jednostopý, jo, čili... Tohle je lacinější model, to jede jenom po větru, jo? Proti větru jsou dražší a to můžete i křižovat proti. Jo. Já na ty jednostopí nikdy moc nebyl. No ale tak druhou stopu si vyrobíte sám, slezete a... Jedete, jo. To je v pohodě. Mámhle prodávám boty. Tam si vyberete podle toho, jestli jezdíte v létě nebo v zimě. Cože jsou všechny levý? No jo, tak už je druhou máte nahoře, že jo? Tohle akorát na to odráží. Hleďte, ale v těch letních to v zimě klouže, ne? To neklouže, akorát je v nich strašná zima, to vám slezou nechty, ani nemrknete. Já koukám, vy už děláte i do potravin. Snažíme se, no. Ale ono to souvisí totiž s těma alternativníma poholáma. Jak vidíte, fazole, hrášek, luštěniny, boby. No já koukám, samý luštěniny. No jo, no, protože víte co, to se tady nacpete a... Vy dáte jednu plechovku, na křižovatce padne zelená, pustíte draka a jste první, hele. Takže vlastní pohon. Vlastní pohon. A co tohle? To je ke každému autu jeden. Tak knihovna tady, to si mám jako při jízdě číst nebo co? Ne, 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 to je hlavně tadyhle se to týká těch plachetnic, protože nevíte, kam vás to foukne. Jo. Já mám dojem, že už to fouklo. Fouklo, ne? Dobrý. Ne, víte co, tak
Ráno vyjedete z Ústí a foukne to a za hodinu jste v táboře, že jo? A pak hned v Aši a nevíte, že jo? Ty povětrnostní podmínky, to se mění. Jak přijdou větry, to je zlé. Mně taky může fouknout až za čáru někam. Přesně tak, proto jsou ty slovníky. Helejte, tohle třeba skončíte, já nevím, tady máte všechny sousedský státy, ale tohle konkrétně se týká Německa. Takže kam mi to fouklo? Tadyhle, já nevím, tak třeba do Pirny, jo? Tak tadyhle se zeptáte, kde to jsem, jo? Wo bin ich? A oni řeknou, Pirna. No, většinou člověk reaguje, tak řekne, a dobro. Tak se nezeptáte, a kdy se otočí vítr? Man wendet sich Wind? Oni většinou odpovídají, no víte, no. Jsou to Honecker z východní, no. Tadyhle, kde je tu někde v okolí prodejna normálních aut? Normálních. Ano, ist ein Geschäft mit Autos normal? A oni řeknou, dá si z nich normál, ekologisch, jo, furt samý, tadyhle. Kde je tu nádraží, to je taky důležitý, wo ist die Bahnhof? Jo, a tohle je dobrý, ale tohle je dobrý. No, to bych řekl, že je případný. To když pospícháte a potřebujete něco chytit doma ještě bleskově, tak se zeptáte, kde vaří hrachovou polévku nebo nakládané fazole? Wo kocht man Erbsuppe od angelegte fazole? A abych se vážně naučil. Pak už jedete, naskočíte a jedete doma. Šéfe, víte co, uděláme to jinak. Zabalte mi pár těch slovníků, řeči se vždycky hodně. To víte, že jo. Samozřejmě i nějakou tu hrachovku, fazolačku, jo, ty si taky uživěj. Botičky, beru jednu letní, jednu zimní. Jo. Zabalit, určitě, jasně. Ty se budou hodit. No a jinak, já mám doma ještě schovaný ve sklepě takovej starý zmádí skateboard. Jo. Tak budu chodit na něm a řekl bych, že rychlejc než ty ostatní. Když si dáte tadyhle fazole, tak nejrychlejc. Vy jste to teda vykoumal, to vám povím. Ale víte co, mezi náma, upřímně, šéfe, jak vám ten kšeft s těma alternativama šla? No jestli mám být upřímný, tak kdybych tady neměl ty boty, tady to žrádlo a ty slovníky, tak vám řeknu, už jsem dávno v háji, tohle to je kšeft na prd. Hosta jste určitě poznali, je to Zbyněk Menuňka. Ahoj. Ahoj, ahoj, děkuji. Ahoj.